Tak mrkneme na Ethereum. Takže u Ethereum teď trackujeme pětivlnou strukturu, jednotka, dvojka, trojka, čtyřka a pětka. S tím, že vlastně teďka se nacházíme v nějaké páté subvlny, vlny 3. Takže ta struktura podle mě aktuálně bude vypadat nějak takto, že tady mám jednotku, dvojku, trojku, teďka buď to triangle nebo ABC struktura, čtyřku a pětku. A už jsem mimo pozice, protože vždycky mám ty pozice na tu 2.618 maximálně, takže moje targety byly po 221 USD. A teď jsem mimo a sledovat Ethereum budu znovu kolem těch 204, 201, protože tady ta struktura už nestojí podle mě za ten trading. Tady jakoby ten poslední leg up už za tu konsolidaci. Si myslím, že to nestojí, to riziko, risk to reward není úplně jakoby optimální tady. A zároveň vlastně my jsme hitli už 1.382 a vlastně už jakoby jdeme potom úplně maximální targetu, který je nad 2.618, což pro mě už jakoby není obchodovatelný. Takže kdo má ještě pozici, maximálně doporučuji 227,9 a potom sledovat třívlný retracement zpátky k těm 200 dolarům. Tak my tady trackujeme vlastně a teďka vlastně korekci té nejvyšší vlny 4, takže ta vlna 2 šla cirka na double dno, se dá říct, 88 Fibonacci až double dno, takže teďka by to mělo jít na těch 200 dolarů cirka. Takže trpělivost, vybrat zisky pěkně a potom sledovat nějakou rozumnou zónu, což je aktuálně zde. Takže tak to ono se bude vycházet, podle mě i potom pěkně ta trendovka, když se to zkrátí, to bude nějak takto. Jo, že tady ta trendovka už nás jakoby udržela, máme ji tady potvrzenou jako rezistenci, breakout potvrzenou jako support, tím pádem toto by měla být ta čtyřka. A i bez Fibonacciho vlastně vždycky se bavíme, že nejsilnější support v cestě je čtyřka toho vyššího stupně plus vlastně nějaká čtyřka toho nižšího stupně. Takže ta čtyřka nižšího stupně je hodně nízko, už by to bylo disproporční, takže tím pádem budeme sledovat ABC strukturu potom vlny 4 takto. A vzhledem tomu, že tady jsme šli na double dno, tak klidně potom tady můžeme trackovat nějakou formaci trianglu. Jo, ale nic to nemění na tom vlastně, jakou strukturu sledujeme. Takže zatím takto. Jděte se.